Tomáši, hezké dobré ráno, hezký dobrý den. Já vás vítám a poprosím vás, abyste představil vaši společnost, její činnost. Tak naše společnost Peklo 2 SRO se věnuje oboru účetnictví, denně mzdy, což by člověk normálně řekl, že je poměrně nudná činnost, ale já bych naši činnost charakterizoval takovou krátkou anekdotou, kdy na výběrové řízení na finančního ředitele jedné společnosti přichází matematik, fyzik a účetní. A na poslední otázku výběrového řízení, kolik je 2 a 2, odpoví matematik, v oboru přirozených čísel je to 4. Když se zeptají fyzika, ten řekne, měřením jsem zjistil, že výsledek se pohybuje mezi 3,9999 a 4,0001. A na závěr jde účetní, ten se nejdříve rozhlédne, dovře dveře, podívá se, jestli jsou zavřená okna a řekne, kolik byste potřebovali. Účetnictví, daně, mzdy, takových firm je hodně. Čím vy se lišíte od konkurence? My se lišíme tím, že našim klientům, kromě toho standardního účetnictví, poskytujeme důslednou daňovou optimalizaci, tak, aby naši klienti neplatili na daních víc, než musí. Kromě optimalizace daně z příjmů umíme dnes optimalizovat i DPHčko, všechno samozřejmě legálním zákonným způsobem. Z dalších produktů navíc nabízíme třeba pronájem sídla firmy našim klientům či správu pohledávek nebo produkt online účetnictví. A to jsem se právě chtěl zeptat. Daňové poradenství, optimalizace daňového zatížení, to si dovedu představit. Co znamená online účetnictví? Skutečně se stále jste on? Ano, ano. 24 hodin denně, 7 dní v týdnu má klient online přístup ke svému účetnictví a k datům. A k datům účetní někdy musí také spát, ale do svých dat vidí klient nepřetržitě přes vzdálené připojení přes internet a přes to vzdálené připojení může data nejenom číst, ale může si tam i některá data zadávat. Ku příkladu to klienti nejčastěji používají tento systém na vystavování vydaných faktur. Vydané faktury už účetní má rovnou v systému, odpadá dvojí práce a zlevňuje se celý systém účetnictví. To zní velmi lákavě a zajímavě. Jaké je gro vašich klientů, zákazníků? Tak my přesto, že už nejsme úplně malinkatá firma, tak většinu našich klientů tvoří malí podnikatelé, začínající firmy, dokonce neziskovky. Po našich klientech nechceme nějaký minimální měsíční paušál, opravdu jim účtujeme pouze za udělanou práci, to znamená, pokud zrovna nemají žádné doklady, pokud mají firmu ve spícím režimu, tak po nich nechceme žádné peníze, žádné minimální paušály navíc, tak proto jsme u malých podnikatelů a firm poměrně oblíbení a dělají velké procento našeho portfolia. Tomáš, je poslední důležitá otázka, myslím, že pro nás, pro všechny. Kde a jak vás najdeme? Kontakty. Tak nejlépe samozřejmě na webu, webové stránky www.klo.cz, jinak hlavní kancelář máme v Praze 10 v Malešicích v Rektorské ulici 22, ale všechny naše účetní se pohybují po celé Praze, takže jsme schopni ke klientům dojet nejenom v rámci obchodního řízení, ale i potom samozřejmě v rámci poskytování účetních služeb působíme po celé Praze a jim nejbližším okolí. Děkuji moc, Tomáši, co vám daří a potažmo i vašim zákazníkům. Díky, hezký den. Děkuji, pěkný den.